Všichni ahoj. To bylo trapný. Tady máte větu. Tady někde. No a my jsme právě na Dance Life Expo v Brně, to je Kačka. Tady máte Šárku. A tady je tohle je Terka a já jsem Aleň. Takže, teď mě jede Alča malovat za mima. Ahoj. Absolutně jsme posrali malou skupinu. Pardon, že říkám posrali na tvým kanále, ale prostě jsme to úplně posrali. No a teda se Solem jsem byla druhá. Takže dobrý. Ještě příjemný. Ahoj všichni. Ahoj. Zdravíme vás, kde jsme, z brněnského výstaviště. Já nevím, kam se mám koukat, já tam. Co dál? Tady jsme teďka na Pohárovce. A byli jsme třetí. A s malou skupinou budeme určitě poslední. Jo, protože jsme to totálně posrali. Jo. A teď momentálně si připravujeme na formaci. Tady za mnou se maluje. Tam je Martin! Tamhle. My máme fotku s Martinem. Prostě jsme Úplně hafo. prostě, Ale on vypadá úplně jinak. tamhle je Martin a já jsem Bíla. A všichni se na mě teďka čumí. Moc. Viděla jsem Martina podruhé. A Alča už mi s ním má konečně fotku. My jsme museli čekat asi až podepíšou všechny lidi, protože Alča se styděla. Já jsem totiž hrozně míru milovný člověk, na mě prostě tohle určitě. Dostali jsme letáčky na Forkem. A mně se furt zdá, že to je prostě jenom sen. Moc jsem si to užila dnešek, bylo to fakt úplně super. Vyhráli jsme dvakrát druhý místo a jednou první místo a soutěžili jsme ve 3 kategoriích, teda já jsem soutěžila. Bylo to hodně namáhavý a bylo to takový jako... Užila jsem si to akorát, že to bylo strašně náročný. Bylo to fakt super a strašně děkuju všem, kteří tam byli, fakt to bylo strašně super. A zítra jdu teda ještě na seminář jeden se Stepem a to je asi všechno. A myslím, že se vám tady tohle video líbilo, je to prostě jenom tak na podívání za dnešek, i když se tady nic tak moc nestalo. A viděla jsem Fettyho. Fetty Potter, žádný Fetty Pillow. No to je jedno. No a teda, takže snad jste si víkend užili a teda zatím se mějte hezky a papa.